jsem dělal předevčírem online rozhovor s Gregem Brednem, s Honzou Vojáčkem, jsme si s ním povídali, on nejdřív tam mluvil 2 hodinky sám a potom 2 hodiny s náma. A on se tam zmiňoval o několika podstatných věcech a mluvil o tom, že právě mluvil v OSN na nějaké konferenci, kde mluvil a vyzýval ty vědce a politiky, abychom se nevzdali své lidskosti, abychom neopustili určitou dimenzi lidské bytosti, která je výjimečná, která je speciální v těch niancích, které jsou tady k dispozici. Fakt někdo takhle mluvil v OSN, že... No on to říkal, on říkal, že to tam probírali. A právě říkal, že jsou 2 základní, jakoby, dejme tomu 2 tábory vědců. Jo? A jeden tábor vědců říká, když jsme na něco přišli, když jsme něco objevili, tak máme právo to vyzkoušet a realizovat. Ano. A druhý tým vědců říká, to, že jsme na něco přišli a něco jsme objevili, ještě nezakládá důvod k tomu, abychom to dělali. A tyhle ty 2 základní tábory jakoby vedou tu debatu. A to znamená, jsou tam ty zástupci toho transhumanismu, jsou tam zástupci vědci, kteří říkají, že lidské tělo je nedokonalé, není dokonalé, je omezené, je potřeba ho jako vystužit, vylepšit pomocí nějakých, a to už a tak dále, zařízení. A druzí říkají, ne, tohle je dokonalé tělo, je fantastické. A dokládají to těmi novými objevy, že, o kterých mluvil Greg Braden, elektrický potenciál lidského těla, obrovský, jednotlivý. To teda je, no. Epigenetika jako taková, to znamená možnost ovlivňovat svůj genetický kód, souhru genů pomocí meditace, pomocí úvah, pomocí stravy, pomocí životního stylu, pomocí zaměřování pozornosti. A pak hlavně hovořil o tom prokázaném už tedy objevu toho mozku, který má srdce, kdy srdce má vlastní neuronovou síť. On tam používal slovo neurity, používal to, nevím přesně, jestli to je do češtiny správně přeložené, nebo slovo neurit tam zaznělo, kdy srdce, to už je normálně, je to vidět na zobrazení, dá se to zobrazit, má takovou oblast, kdyby si vzal, že tenhle ten obličej je srdce, tak asi takhle velká je ta oblast, kde je ta síť hustá, ta neuronová síť, a je to vlastně mozek toho srdce, který je nezávislý na mozku, na neuronové síti mozku. A on si vede svou. To si jede po svým, to si jede svoji písničku. A tahle část neuronová je, jak si to je brána k intuici. To je jakoby příjemce Boha. Nebo k Bohu, nebo jo, můžem to. Je to tak, že oni vlastně to, o co teďka tahle ten typ badatelů zkoumá koherenci těchto 2 mozků, ano. Jako toho mozku srdce a mozku jako mozku. Kupodivu je to při frekvenci 0,1 Hz, jenom 0,1 Hz je ta frekvence, při které dochází k té koherenci. Je to změřený, oni to už vědí. A v momentě, kdy dojde k té koherenci srdce a mozku, tak se v tu chvíli ten aparát propojuje s vesmírem, s prostorem. A probíhá ta komunikace. A o tomhle tom on tam mluvil, jako o tomhle tom podstatním objevu, který naprosto jakoby spochybňuje nutnost používání nějakých zařízení a nějakých vložených jakoby čipů a já nevím čeho do té lidské bytosti. Ne přímo takových těch čipů třeba, který, já nevím, ten Musk to vymýšlí původně pro postižení lidi ochrnutý, že jo, on jim dá nějaký čip do mozku a pomocí oni o tom třeba můžou ovládat přímo ten počítač, jo, ano, a dej jim a tak dále. Že to pro určitý typ lidí to může mít jako velký přínos, jo, pro ty lidi, co jsou v nějakým omezení tělesným, nebo, jo, ale oni by to pak už jako cpali do všech, že jo, protože je to takový zajímavý. To je stejný jako ta blbost, že ty děti stojí na takovým tom kolečku a jedou místo, aby chodili, že jo, no, je to perfektní, akorát, že nebudou chodit. No a ten Braden upozorňoval na to, že existuje určité, já nechci říkat slovo nebezpečí, ale existuje určitá možnost, která je méně blahá, a ta spočívá v tom, že buňky těla, když zjistí, že nejsou potřebné, tak atrofují. To, co v těle zjišťuje, že není využíváno, atrofuje. Ano. V tu chvíli, když tato zařízení budou vložena do bytosti, tak Braden upozorňuje na možnost, že to tělo se rozhodne atrofovat. Že nebude potřeba, že ono samo bude vnímat sebe jako nadbytečné v tu chvíli. A to je to, s čím se vlastně nepočítají ty, co to tam chtějí do toho strkat. Že?
No a on celé tohle povídání završil neuvěřitelným najednou skokem. Kdy on pořád mluvil jako o vědě a o vědeckých objevech a jak to tam je uzměřený v tom srdci a tak. A bylo to velmi povznášející všecko, co říkal, bylo to bezvadný. A on pak najednou řekl, mám kamarády psychiatry a ti se zabývají lidmi, kteří jsou uneseni mimozemšťany. Tenhle ten obor se rozvíjí 40 až 50 let už na Zemi, protože těch lidí je hodně. Zpočátku byli považováni za cvoky a jako bylo to považováno za nějakou iluzi, za nějakou čistě jako hypnózu, jenom mysli. Ale protože těch případů přibývalo a určití psychiatři se tím začali zabývat, řeklo by se slovy vážně, nebo zodpovědně, seriózně, tak začali jaksi katalogizovat a hromadit svědectví o těch zážitcích. A tam je taková zvláštnost, že ti lidé se velmi často ptají těch únosců, proč to děláte. Mm-hmm. Proč to tady děláte, proč tady s náma experimentujete. Mm-hmm. Jako, o co vám jde? A ten Greg Braden říkal, že existují dvě základní odpovědi, které ty lidi dostávají. Jedna ta odpověď říká, děláme to proto, protože jsme technologická civilizace, která se rozhodla pro technologickou cestu a my jsme ztratili emoce a city a my je chceme z vaší DNA znovu dostat, protože vy je tam máte a nám to chybí. My to chceme. My se chceme znovu k tomu vrátit. To je jedna odpověď. A druhá odpověď je, že ti únosci řeknou lidem, my jsme vy v budoucnosti. Díváte se na sebe samé. My jsme ti, kteří se rozhodli pro technologickou verzi civilizace a my vám přicházíme říct, abyste to nedělali. Protože toho nesmírně litujeme. A vy jste teď na křižovatce a během jedné generace se můžete stát technologickou civilizací. Jste teď v tom bodě, kdy se rozhodujete. A tak se nevzdávejte toho lidství, nevzdávejte se toho daru, emoce, prožívání, soucitu, pocitů. Protože ta technologická civilizace je založena na logice, ne na citech, na pocitech. Je prostě výkonná, logická, tam tohle to všechno nemá co dělat. Že jo? Je to tam zbytečný, nějaká láska, na co, proč. Dneska už říkal Braden, že jo, oni vyrábí už děti mimo dělohu, že jo, v umělý děloze. Jsou prostě takovýhle věci, se dějou momentálně na planetě. Odehrávají se takové jako vědecké pokusy. Takže tenhle ten jarmark, jenom covidový, je legrace. Rozumíš? No. To je to, ať se lidi zabývají kravinama. Ve skutečnosti tady partička vědců se chystá přehodit tuhle tu civilizaci na technologickou civilizaci. To se děje. Tohle to ostatní, to je legrace. To je nastrčený lidem, aby vedli debaty, jestli mají nosit roušku nebo nemají nosit. Co to je za blbost? Jako každý normální ví, že ta rouška je na nic. Jako, že na to není potřeba vůbec jako něco zkoumat. Když jsi v hypnoze, no tak ji nosíš, tak tomu věříš. Jo. Když jsi v hypnoze, tak věříš tomu, že děti musí chodit do školy. Já nevím, kolik hodin denně, že tam mají sedět, koukat na tabuli a poslouchat dávno prošlý keci, který neplatějí. A ještě mít ruce za zády. Když jsi v hypnoze, tak věříš tomu, že dítě má sedět v autosedačce připoutaný za jízdy, že jo? Protože je to bezpečnější, jako když jsi v hypnoze, tak tomu věříš. Když jsi v hypnoze, tak věříš tomu, že tvoje dítě má mít na hlavě helmu a jezdit na bicyklu, jako, protože děti padají zejména na hlavu, že jo, na kole. To je... Nikdy jsem nespadl na hlavu, když se jezdí na kole. Já taky ne teda, ale... No ne, když se nepadá na hlavu, padá se na bok, že jo. Když se upadne, tak se jede po boku, po lokti, po stehně. No, jenom to říkám. Takže když jsi v hypnoze, tak se zabýváš jakoby kvantem zdánlivých problémů. Ale to skutečná otázka je, kdo jsi? Proto ta odpověď pro mě nebyla na počátku jako snadná, protože jsem potřeboval tohle to všechno říct, abych mohl jako vysvětlit, kdo jsem, kdo si myslím, že jsem. Jo? Já si myslím, že nejsem kyborg, že nechci být kyborg, že netoužím po technické civilizaci. Netěším se na to, až svým okem mrknu a vyfotím fotografii. Jako jo? Není to to, po čem bych prahl. Není to prostě něco. Ale rozumím tomu, že lidé, kteří jsou od dětství vtaženi do světa chytrých mobilů a iPadů a technologií a pohyblivých obrazovek a toho dotykových displejů, po kterých můžu šťouchat a už nemusí chodit a jezdí na nějakým kolečku, tak já chápu, že jsou lákáni určitou částí své bytosti k této variantě. A
A ta varianta vždycky vzniká tehdy, nebo se prosazuje tehdy, když vzniká dojem, že je to pohodlnější nebo bezpečnější. A ten Greg Braden hovořil o efektu pomalu vařené žáby. Ano. A to je to, co my jsme. My jsme teď pomalu vařená žába. A ta žába je vařená po stovky let. Pomalu. Hmm. Postupně. Je to celkem jako krásně, krok za krokem patrné, ale v momentě, kdy jsme uvnitř toho procesu a nevymístíme se do toho pohledu z hůry, zvenku, tak vlastně je všechno v pořádku. Jak bys to chtěl dělat jinak? Když to je život, děti chodí do školy, když se tam dovědí ty věci, když jako je to potřeba. A to dítě, když sedí v té sedačce, tak je to bezpečnější, ta autonehoda. A když to dítě jede na kole v té helmě, tak já mám o něj menší strach, jako že se bude a bleble, že jo. Všechno je to založeno na strachu. Ano. A na představě, že když to použiješ, tak je toho strachu míň a že to bude pohodlnější a bezpečnější. A je to lež jako věž. Vlastně není to pravda. Protože ve skutečnosti, pokud se chceš pohybovat v bezpečném světě, tak spojuješ koherenci srdce a mozek. Vstupuješ do prostoru intuice, do prostoru lásky, do prostoru kooperace, do tohoto života, kde jednotlivé formy sebe sama udržují v tom životě a pomáhají si v tom proudu života existovat. A pak chápeš, že všechny ty hry na tyhle ty jakoby bezpečnostní opatření jsou jenom určitou formou hypnózy a iluze, která je postupně po malých kapkách bytosti předkládána jako něco samozřejmého, jasného a jako každý to přece chápe. No. A takhle se to dělá. No. A ten moment, kdy z toho chceš vystoupit, je, že se musíš podívat z jiné perspektivy. A nebo možná ještě řečeno z mnoha perspektiv. Mm-hmm. Ještě je možnost pro analytický mozky, který jako nebudou chtít úplně jít do té intuice a bude jim připadat takový, jako že to je nějaký ezoterický, koukat se od někud, nebo vydat. Tak ať se dívají z mnoha perspektiv. Ať se dívají na všechno z mnoha perspektiv, z mnoha úhlů pohledu a zkoumají jakoby ty zájmy, čí, který, kdo, proč, co prospívá komu a normálně si to rozeberou analyticky a dojdou k tomu taky. Mm-hmm. Bude to jako zlouhavější, ale pro někoho je to taková jako věrohodnější cesta. Hmm. Než nějaký, ty vole, intuice, jděte s tím, to známe, vole, spojíš srdce, mozek, ha. Meditace. Ježišmarja, meditace, ty už to mi ani neříkejte. No. Takže pro někoho je to, tak bychom řekli, nepoužívat jenom ten jeden, ale ty víc úhlu pohledu, anebo ten rozšířený, že jo, velký pohled. Hmm.